U hlavního nádraží se poprali dva sochaři. Důvodem byla bysta Woodrowa Wilsona. Když on mě chytnul, já jsem se jenom bránil, já jsem už, on mě chytnul takhle. Já myslím, že to není sochař, že to je magor, že by potřeboval do blázince, jako to není můj názor, co to viděla tady, že on mě napadl, dal mi pěstí do obličeje. Z ničeho nic, nebo jak to vzniklo? Z ničeho nic, no, obvinil mi, že jsem ukradl, že jsem zloděj z Národního muzea, že jsem ukradl bystu Wilsona, že jo. A já tu bystu Wilsona jsem já v lapidáriu, já osobně jsem ji formoval. Já jsem před 2 lety našel v Národním muzeu bystu Wilsona. Podle téhletý makety té sochy udělal sochu 1:1. Co to je za sochaře? Prostě, když tady mohl zabít toho člověka. Jemu to je úplně jedno, to je člověk, který by se měl léčit skutečně intenzivní psychiatrickou léčbu prostě. Ten se už neovládá prostě. To je člověk, který vyhrál tedy tu soutěž. Vyhrál, ano, to je sochař Blažek, který vyhrál tu soutěž, ovšem vyhrál ji dílem, který je na úrovni Lidové školy umění. To byste viděli, kdyby se to vystavili, jako jo. Tady jsem mluvil s běžným člověkem a říkal, no, já bych to vymodoval taky prostě, jo. Tam už sochařství končí prostě, jo. To už končí, to výběrový řízení se nemuselo konat. Já jsem na tom strávil spoustu času a nesmírně toho lituju, protože oni mě dali jasně najevo celá komise, že sochařství, věrohodnost je vůbec nezajímá. Tady to je trpajzlík, to vůbec nemá cenu o tom mluvit, jako jo. A jako tak maketa tež naprosto zbytečný, to abych vám tady to umístění udělal tuškou prostě, nebo bych udělal kreslenou maketu, to je divadýlko, zrovna tak jako celá soutěž byla prostě fraška, to byla zinscenovaná fraška, jako jo. Michaela Urbanová, Novinky.cz.